Jo, tak jedem. Jedem. Dáme si to ještě jednou. Dáme si to úplně ještě jednou. Ještě jednou. Tak jedem. Čau, já jsem Filip. Já jsem Iva. My jsme vás chtěli pozvat na absolventský ples, Gymnázia Hejčín. který bude v Olomouci samozřejmě. Jasně, že to bude v Olomouci, protože tam jsme 8 let chodili. VRCOčku. Jo, moc velký parket. A ještě bychom teda chtěli říct, kdy ten ples je. Je to 22. března. Napište si to do svých diářů, mobilů a jiných chytrých věcí, protože my dva tam budeme. No a nebylo by špatný, kdyby tam všichni z naší třídy 8B8 A maturitní ročník 2004. přišli taky. Protože to je prostě 10 let po maturitě letos. Výročí se mají slavit. A výročí se mají slavit. Takže všichni. Takže přijď.